Bavíme se. Tady je vedro, tady je fakt jako... Co se nedržet ještě na tady? Bavíme se. Jo, a tady jako... On se s tím potácí, že jo? Hele, co to nepotácí? Ale jak to držím? Samotný potácej se, jo. Ty vole. Co to je problém? Ale pojď takhle, pojď si potácej. Hele, když se budeš tím potácej, tak. Soba, pojď si potácej dopředu. Tak se potácej dál. Ale nedupát. Radku. Ty komu mluvím, nedupát. Neblněte. Tohle je hodně. Tohle je fakt, tohle je přes míru. Taký dunění, co to je? To je strašný. Radek může být jenom v přízemí. Prosím vás, popadli jste trošku toho Radka, to jsou strašní rány na tu zem. Já jsem si chtěl lehký. Pojď běhat po špičkách. To se možná cítíš, ale ráda chodím po špičkách. Rejdy, budeme chodit po špičkách. Ne, není, vole. To říká to Rejdy, ale to... On ví, že jo, Rejdy. Rejdy nebyl, že? Rejdy je někde po prdeli. Máte zapalovač? Jo. Já tu chceš vidět zapít? Budu úplně mlaje. A neudržím to. To je party. Klid, to se jde v pohodě. Hele, jestli udáš slapovačku, tak mi udržíš. Hele, Mike, asi se sednem, ne? Už jsme dotancovali. No, já myslím, že už... Chci zase místo. Tak už si sednu se. Jsme do toho mýho hodně. Co? Už jsem říkal, ale díky se sedne. Pojde. Hele, kde jsme to? Přejdi do toho místo. Kde jsme? Pojď. Já mám dobrý postřed. Hele, ty máš špatný postřed. Ale ty jsi hodil dolů. Dobrý postřed. Házej. Jistě. Pokračuj. To je pročítelný.